Dobrý večer, vážení přátelé. Říkám už večer, protože už musím ve studiu svítit, tak už to není podvečer. Dnešním hostem, jak jistě všichni víte, je mediální odborník, vysokoškolský pedagog, pan Petr Žantovský. Pane Žantovský, přeji vám dobrý večer a vítejte po nějakém čase opět na vlnách Svobodného rádia Studia Beta. Dobrý večer, pane Kapole, já vám děkuju za milé pozvání u vás. Vysílám vždycky velmi rád, protože je tady dobrá atmosféra. Já nemám rád takové ty agresivní, hádavé moderátory a agresivní styl žurnalistiky. A tady je to úplně jiný opak, takže je to takové pohlazení. Díky moc a zdravím. Takže já vám děkuju, protože já taky nemám rád hádání. Tady je to o názorech našich hostí, tak nevím, proč bych se s nimi měl hádat. Oni mají právo říkat svůj názor. Tak, pane Žantovský, máme nového ředitele České televize. Po 12 letech odešel Dvořák, byl teda podle jeho slov, co jsem se dočetl, velmi překvapen a znechucen. Máme tam nového pana ředitele a ono se opravdu nic nezměnilo až na to, že dostal ještě od této vlády nebo od této rady České televize o 40 tisíc větší výplatu. To je konstatování nebo otázka? To je otázka, co tomu říkáte? No, podívejte se. Panu Součkovi zatím neříkám vůbec nic, protože ještě nic nepředved. Ne. Nastupuje 1. října a má zatím za sebou několik rozporuplných, několik sympatických činů. On tedy začal kádrovou politikou, což se čekalo, jako konec konců myslím, že to byl jeden z hlavních důvodů té výměny pana Dvořáka, že celkem jako ani tak té radě, respektive jejich politickým loutkovodičům ze sněmovny, nešlo ani tak o to, aby ta televize lépe prosperovala nebo lépe užívala veřejné prostředky, ale o to, aby se konečně odšpuntoval takový ten zakonzervovaný stav, který tam byl. To znamená hlavní hvězda zpravodajství pan Jakub Železný, pak takové ty agresivní reporterské maníry paní Friedrichové a pana Volnera a dalších. A do toho samozřejmě nekonečné nedělní kázání pana Mravce, který nás vždycky perfektně seznámí s tím, co si o věci myslí a poučí o tom své hosty, abyste to tež mysleli. Tak to jsou takové jako opravdu už relikty hodně dávné minulosti. Já jsem strašně, chcete znát můj názor na Dvořáka, když už tedy končí, tak si myslím, že asi je možné trošku bilancovat. Petra Dvořáka já jsem poznal v roce 2003, ano, 3, na jaře, když se stal po Vladimíru Železném generálním ředitelem televize Nova. Ano. To bylo tuším, že někdy v květnu. A bylo to tím, že Dvořák pracoval pro PPF a Novu tehdy PPFka finančně převzala z velké části a dosadila tam tohoto pána. Dvořák mi byl sympatický, protože neměl takovéto standardně hloupé humanitní vzdělání, nebyl vzdělán v nějakých eroticko-genderových vědách, ale je to matematik, je to člověk z matfizu, je to člověk, který má strukturovaný racionální myšlení a vždycky se také projevoval. Takže tím mi byl hrozně sympatický, protože jsem si myslel, že jak si s ním přichází do toho mediálního světa přesně jenom ještě úplně jiná kvalita. Vladimír Železný, toho já jsem měl docela rád. To byl člověk nesmírně vzdělaný v umění, v historii, v judaistice a v dalších věcech a bylo s ním zábavné hovořit o těchto věcech a člověk se hodně dověděl. Jeho řízení té televize nechci nějak už dneska hodnotit. To už je stará píseň a to už by naši posluchači možná ani si nepamatovali. Ale fakt je ten, že prostě jako s tou změnou majitele vyletěl Železný
a nastoupil Dvořák. Já jsem celkem Dvořákovo působení v Nově hodnotil jako změnu od určité občanské angažovanosti k absolutní bulvární neutralitě. Občan železný přeci jenom, zejména v těch letech 2000-2001, se projevoval vlastně mnohem víc veřejnoprávně než Česká televize. Jeho zpravodajství bylo, nejenom, že bylo nejsledovanějším v té době, a to je jistý indikátor, protože lidé poznají, když se jim lže, nebo když se jim namlouvají nesmysly, a jako sahali potom zpravodajství novým mnohem víc než České televize, protože bylo poctivější, bylo mnohostrannější a teda. Byl takový fakt veřejnoprávní, jo. Tehdy jsem říkal vždycky Železnýmu, vy jste takový veřejnoprávní ředitel. A on na to reagoval něčím v tom smyslu, teď já jsem v té veřejnoprávní televizi, tehdy ještě československý, začínal, a to je pravda, on začínal jako novinář v československé televizi. Takže proto měl smysl, měl odpovědnost vůči faktům. Dvořákovi tohle to bylo v celku jedno, protože to bylo v celku jedno jeho chlebodárcům, PPFce, tam šlo jenom a pouze o peníze. O nic jiného. Čili zmizely kontrastní témata, zmizely nepříjemné pravdy, který tam ten Železný občas prosoukával, a zůstaly tam ty zvířátka na konci a desetiminutová reportáže svatby Karla Gotta a podobný takovýhle ptákoviny, který zajímají strašnou spoustu lidí. A ta strašná spousta lidí je lákadlo pro ty reklamní agentury, který takový vysílání soukromí televize živí. Takže tomu jsem já rozuměl, bylo mi to srozumitelné a neměl jsem proti tomu nic. Když se potom pan Dvořák hlásil do konkurzu do České televize, tak já jsem zprvu vůbec nevěřil, že by mu to mohli dát právě pro tu zkušenost té komerce, že se budou bát tehdejší radní a politikové, že prostě tam tenhle člověk přinese nějaký nevhodný manýry a třeba i nějaký nežádoucí politický vztahy a tohle to všechno. Oni mu to nicméně dali. Já jsem byl jedním, myslím, z prvních lidí, kteří s ním dělali na to téma rozhovor ještě před tou volbou, bylo to pro rádio Beat, a musím říct, že ten rozhovor byl strašně příjemný. Petr Dvořák na mě působil dojmem neskutečně obratného člověka, který ví, co chce, který ví, že ta televize už je hodně zastaralá, z hlediska třeba layoutu, vizáže, zvukový grafiky a nevím čeho všeho. A že to chtěl zmodernizovat a případně to nasměrovat i k nějakým modernějším žánrům v tom vysílání. To všechno jsem celkem akceptoval, protože je pravda, že Jiří Janeček odevzdal tu televizi v nebývalé silný finanční kondici, ale některé věci prostě zůstávaly jaksi v té tradici dlouhodobé. No a pak se to postupně soukalo, měnilo. A ještě tak jako v průběhu toho prvního období toho mandátu Dvořákova jako fungovalo docela, myslím, v duchu toho svého původního zadání a přesvědčení. A pak to dostal podruhý. A dostal to podruhý a proti tomu už jsem docela protestoval. To si pamatuju, to bylo v roce 2017. Pan senátor tehdejší Jan Veleba dělal v senátu takový velký seminář, kam pozval spoustu lidí kolem médií, odborníků, ekonomů, mediálních odborníků a tak dále. A měli jsme se v podstatě vyjádřit k tomu, že rada, a to je zajímavé, na to se zapomíná, jo, že rada tehdy se rozhodla, že zvolí generálním ředitelem někoho 7 měsíců, pozor, 7 měsíců před zakončením mandátu Petra Dvořáka, jaksi mandátu číslo 1. Čili bylo naprosto zjevný, že to je ušitý na míru Dvořákovi, který měl jediný šanci v okamžiku podání té žádosti nebo ty přihlášky dát relevantní informace a tak dále. Všichni ostatní byli ze hry. A bylo evidentní, že tohle to byla habaďura.
A tou habaďurou bohužel se odstartovala strašná spousta habaďur dalších. Začaly takové ty, myslím si, velmi nevhodné mesaliance mezi managementem a radou České televize, které vypadaly tak, že v zásadě se plácali po zádech, jak jsou všichni dobří, rozdávali si odměny, pan Šarapatka psal do médií, jak je pan Dvořák strašně dobrý a kvalitní ředitel, jako teď píše o tom, že byla smrtící chyba odvolat pana Dvořáka, zřejmě ví, proč to dělá, já mu do svědomí nepolezu, pan Šarapatka mi není sympatický člověk z mnoha důvodů a myslím si, že jeho působení v té radě tehdejší by bylo hodno ještě jakého posouzení, ale to je jiné téma, neutíkejme od toho. Prostě a zkrátka v tom druhém mandátu Dvořák, jak říkají bratři a Slováci, zlyhal. Normálně selhal, jako nechal tu televizi v podstatě na pospas žralokům, kteří z jedné strany tam dělali svoje biznesy, svoje natáčení, svoje seriály, svoje showbiznesové ptákoviny. Pardon. A ten Dvořák se tvářil, že mu to je jedno. Nevím, do jaké míry to řídil v tomto směru. Fakt je ten, že vůbec, ale vůbec neřídil a neusměrňoval zpravodajství. A to je asi ten hlavní důvod, proč o tom vy mluvíte dneska. Protože to zpravodajství pod vedením Zdeňka Šámala, což je moje druhý zklamání v tomto ohledu, jak Zdeněk Šáma byl jako ve svém prvním působení, on tam byl několikrát v té funkci, a když tam byl poprvé, tak to byl člověk plný nápadů, kreativity, nových nápadů. Člověk, se kterým se dal moc pěkně diskutovat, chytrý kluk, jako jiskřivý, zajímavý. Dneska je to unavený, ať mi to slovo promine, myslím, že je mladší než já, tak si to můžu dovolit, páprda, který už vůbec nemá žádnou energii a vlastně celý tenhle ten poslední to období, řekněme, pětiletý, mám takový zdálky pocit, že tomu zpravodajství se věnoval mnohem méně, než by měl, a to zpravodajství a publicistika pak podle toho vypadaly. A výsledkem toho jsou ti nafrnění železní a Moravcové. A jako myslím, že Souček dostal tuhle tu příležitost právě proto, že si mnozí slibujou, že k této změně dojde. Jestli k ní opravdu dojde, nevím, to uvidíme. Mě by taky zajímal váš názor, tady se bavíme s kolegy, jestli si udrží, protože odešel zelený, železný byl odejít, ustála to Nora Fridrichová, byl odejít Marek Wollner, o tom já mám osobní s ním zkušenosti, jak dělala reportáže, takže tam vím, že dělá reportáže vždycky pro toho, kdo zaplatil, a to se stalo osobně, jsem to byl přítomný. Ne, že bych se s ním nějak o tom bavil, ale v té kauze jsem byl zainteresovaný tehdy. Takže odešla Nora Fridrichová, která by měla podle toho, jak se chovala, co dělala za pořady, tak se domnívám, že ji mělo stejně jako nás prozkoumávat policie a soudy, jenomže to dělala z druhé strany. A další otázka, jak to bude s panem Moravcem, protože to, já jsem se dříve na ty jeho pořady dívá ze začátku, ale už několik hodně dlouho let se na to nedívám právě proto, co jste říkal. Myslíte si, že to ustojí tento člověk? To je těžká otázka. Co se týče Wollnera, ten odešel ještě za Dvořáka, ano, protože ano, tam měl ten problém s těmi podřízenými a myslím, že ho není škoda. On, myslím, že zakotvil někde v nějakém Foru 24 nebo v něčem takovém, kam si myslím, že tak jako zhruba etikou své profese patří. Na druhou stranu slyšel jsem už někde nějaký hlášky, pokud se nepletu, že se snad měl nechat slyšet,
že když by ho hodně prosil, že by se rád vrátil nebo něco takového, to pochopitelně, protože tam je víc peněz ano. a větší vliv, to je jasné. Co se týče paní Friedrichové, ta je zatím v takovém poloautu díky tomu těm vytýkacím dopisům. Teď už jí stačí poslat, když bych se na to díval z hlediska jejího šéfa, pana Součka, tak jí stačí poslat ještě dva vytýkací dopisy a maže podle zákoníku práce. A že by se v jejich reportážích asi naše důvody, to je možné, ale já se teď u tohoto detailu nechci zdržovat. Vy jste se ptal na Mravce. Mravec je zvláštní člověk. Mravce já si pamatuju, on je z východních Čech, někde z Rychnovska tuším, nebo z něčeho takového, a Potorlicka. A pamatuju si jako maličkýho moderátora nějakého okresního rádia tam, který působil neskutečně kvalifikovaně a aktivně a sympaticky a byl opravdu jako vyšvihl se, myslím, jako vynikající prací na své profesionalitě. To zcela určitě. Pak se teda dostal přes frekvenci 1, kde měl ten klub pondělní, že jo, a jako do té pozice jakoby v podstatě dominantního toho nedělního nastolovače témat v České televizi. Já se dokonce pamatuju, že jednu dobu, to už je teda delší čas, ale jednu dobu byla upoutávka na otázky Václava Moravce, vypadala tak, že tam byla tvář Václava Moravce a teď on se tam na nějaký sklo podepisuje tím svým autogramem a říká u toho větu zhruba tohoto znění. A v pořadu otázky Václava Moravce se dozvíte, vážení diváci, o čem se budete celý příští týden bavit. O čem se budete zabývat. Což je zcela jednoznačná manipulační technika popsaná ve všech knihách toho typu, jakože vlastně vnucujete někomu témata a skrze toto vnucování vnucujete, podsouváte vlastně i názor na ta témata. Takže to od tohoto ustoupili. Nicméně jako v realitě to zůstalo a ten Mravec, on tam měl dvě éry, jestli si vzpomínáte. Jednou ho Šámal odtamtať, nevím, jestli přímo vyhodil, ale prostě se nějak nedohodli a Mravec odešel, já myslím, že tam šlo o nějaké finanční požadavky. Mám takový pocit, ale nechci to tvrdit jako úplně na beton, kdybych se mýlil. A pak ho teda přesvědčili, aby se laskavě vrátil a dostal více dramaturgů a více produkčních a více peněz, větší honorář, větší prostor o tu hodinu na 24 a já nevím, co všechno. A je z něj dneska vlastně jako nesestřelitelná ikona v podstatě manipulativní žurnalistiky český. Dokonce bych si řekl, že z toho tehdy, tuším, 19-letýho chlapce na tom okresním rádiu, který měl obrovskou šanci stát se českým Larry Kingem v určitý životní zkušenosti, protože to byl člověk učenlivý, tím, že nemá standardní rodinu, tak vlastně pracuje jenom sám na sobě, má na to spoustu času, působí na fakultě sociálních věd v akademické funkci, čili jako věnuje se té práce na 100%. Ale ten výsledek, ten skutečně novinářský výsledek, bohužel musím říct, je horší než před těmi, řekněme, 25 nebo kolika lety. Je mi to, nemůžu říct, je mi to jedno. Mě pan Moravec v podstatě nezajímá, protože s jeho názory, on nás neustále seznamuje se svými názory, s jeho názory nesouzním. Dokážu si je vydedukovat dopředu, takže se o ně ani moc nezajímám. Ale myslím si, že ten portrát by zasloužil opravdu řádné inventury. Dokonce bych řekl spíše zrušení. Konec konců všimněte si, že kromě partie žádný takový paní Tománkový, žádný takový podobný pořad už není. Bývala vždycky sedmička Jany Bobošíkový na Nově za Železného. To byl taky zajímavý
diskusní pořad. Bylo těch diskusních pořadů bylo víc v konkurenci. Teď tady zbyla jenom Tománková na CNN Prima News, která to dělá, myslím si, mnohem sofistikovaněji a objektivněji než pan Moravec. Pan Moravec toho dělal One Man Show a to si myslím, že není sofistikovaně. A už vůbec to nepatří na veřejnoprávní televizi. Ano, já říkám, já už řadu let na to nekoukám, protože mě vadil, ale od lidí, kteří u něj vystupují, a jsou to i naši hosté v rádiu, tak vím o tom, že pokud má ten třeba konkrétně Jirka Kobza, protože Okamuru tam vůbec nezve, už ten tam nebyl už celou řadu let, ale tak Jirka Kobza říkal, že když má na nějaký problém, který má jiný názor než Moravec, tak ho vůbec nenechá mluvit a furt dokola tam cpe ten svůj vlastní názor, takže má naprosto stejný závěr jako vy. Je to one man show, kde se prosazuje on se svými názory, ale to přece jako moderátor vůbec nemá dělat. No, on má těch, řekl bych, etických otazníků na hrbu poněkud víc. Nedávno probleskla taková informace, že společnost Google dává nějaký poměrně velký peníze v řádu desítek milionů na nějaký fact-checkingový průzkum nebo něco takového v českých médiích, který má realizovat Fakulta sociálních věd a tým pod vedením pana Moravce. A já jsem si položil otázku, že jestli teda pan Moravec není trošku ve střetu zájmu, tak ano, chápu, je to učitel na vysoké škole, já jsem taky učitel na vysoké škole, rozumím tomu. Nicméně on je zároveň moderátor diskusního pořadu, který má rozebírat i problematické věci. Takže co když tam přijde nějaký problém Google, jak bude moderátor, který je placený penězma, za svoji nějakou akademickou činnost, to je vedlejší, ale je placený penězma od firmy, která má problém, teoreticky, hypoteticky, neříkám, že teď má Google problém, jo, ale jakou objektivitu lze potom od toho člověka očekávat, když je tou firmou placený? No žádnou. Když jeden můj známý napsal radě pro radě České televize v tomhle smyslu, nebylo to na můj podnět, jeho to napadlo samotného, a pak mi jenom přeposílal tu korespondenci, tu svoji stížnost vlastně na tenhleto téma, o tom střetu zájmu, tak mu tam odpověděli velmi alibisticky, že to nejsou peníze pro Moravce, ale pro ten tým, který je na té jeho fakultě, a že tudíž nevidí žádný problém, aby Moravec referoval třeba i o Google. Takže jestli se teda objektivní žurnalistika v České televizi má ubírat těmhle cestama, no tak potěž pánbu. Ona vůbec, ta Česká televize, je nedůvěryhodná. Já jsem se někde přečetl, že jí věří jenom asi 30% posluchačů té publicistice a těm zprávám tedy. A 70% jim nevěří. Já se vůbec nedivím, protože vemte si, přednedávnem byly ohromné demonstrace ve Španělsku, ve Francii, v Německu a Česká televize o nich neřekla ani slovo. Takže jak může potom chtít, ale zase na druhou stranu podporuje ty demonstrace, které jsou jí po vůli. Když tam bylo milion chvílek, no tak to tam dělali přímý přenosy a podíleli se dokonce i na ozvučení a tak dále, Česká televize. Tak pane Žantovský, dočkáme se, že by se konečně veřejnoprávní televize stala veřejnoprávní, aby publicistika a zpravodajství především bylo tak, jak má být. Ten a ten den se stalo tam a tam to a to. A aby se tam v podstatě říkali veškeré události, veškeré, co se stalo, a ne komentáře, protože mnohdy mi to připadalo, když jsem se koukal na ta videa, které mi lidi posílali z těch různých pořadů, že to zpravodajství nebylo zpravodajství, ale komentáře moderátorů.
No, vidíte, a to je přesně, to je první a úplně hlavní a nejdůležitější pravidlo žurnalistiky, poctivý žurnalistiky. Nikdy nesmíte směšovat zprávu s názorem, ano, s komentářem. To je úplně ten elementární, ta největší elementární chyba, kterou můžete udělat. No a na tu Česká televize ale dlouhodobě, opravdu velmi dlouhodobě kašle. Pak se to projevuje ještě řadou věcí, že prostě určitý typy lidí nejsou dlouhodobě zváni do témat, kde by měli co říct. Já si ještě pamatuju, že to může být nějakých, já nevím, třeba 8 let, 7 let, možná i méně, že se v České televizi v diskusních pořadech objevovali lidi jako Zdeněk Zbořil, Jan Schneider, Martin Kohler a další odborníci na určitý oblasti, tu politologie, tu obranná politika, nebo Jaroslav Štefec třeba a další. A najednou vidíte, že už tam ty lidi pět, nevím kolik let, nejsou. Hmm. Že jsou na nějakým nepsaným či psaným, nevím, blacklistu. No. Ale teď tam prostě probíhá ta publicistika stylem, já tomu říkám, polemika souhlasících. Hmm. Máte třeba téma Rusko a teď tam máte účastníky té diskuse pana Mitrofanova, pana Romancova a pana Fištejna. To jsou všechno tři lidi, kteří mají úplně stejný názor na Rusko. A ještě navíc mají všichni tři osobní problém, protože z Ruska pochází. Ano, přesně tak. A jako mají na něj pivku. Hmm. To znamená, že se dá očekávat, že od všech tří dostaneme nějakou tedy porci názoru, který bude pravděpodobně zaměřen proti Rusku. Ale nezvou tam, svého času tam zvávali nějaký protikladný názor, který mohl být, nechci říct relativizací, ale jiným impulzem k přemýšlení pro toho diváka. A o tom přeci doprčit je paragraf 2 zákona 483 v České televizi z roku 91, kde ten hlavní úkol je dávat prostor ve vysílání všem názorovým proudům, ať politickým, bez rozdílu, politická orientace, náboženská orientace, nevím, jaká ještě jiná kulturní afinita, jako aby se celá společnost cítila uspokojená a zároveň, a tam je to explicitně řečeno v tom zákoně, aby měli ti lidé, co se na to dívají, možnost si z takto pestrého vějíře názoru udělat svůj vlastní názor. A to je ta občanská gramotnost, o které se čím dál méně mluví, ale to je to, co nám strašně chybí. A tohleto Česká televize nedělá. Já jsem zaznamenal, že pan Souček, když byl zvolen a poskytoval ty první rozhovory, tak tam tu a tam upustil myšlenku, že by se vysílání mělo věnovat i lidem, kteří mají jiný názor, než je ten oficiální, ten, co se tam teď provozuje, a že by měla více přispívat k té společenské diskusi. To je něco, za co on skladil obrovskou vřevnivost ze strany těch mainstreamových novinářů, protože jim někdo sáhl na jejich monopol a připustil, že člověk jako vy, nebo já, nebo někdo jiný, může mít jiný názor, než pan Železný, nebo pan Moravec, nebo někdo takový, a že máme stejné právo na to slyšet odborný stanoviska k tomu problému, nebo dokonce se k ním vyjádřit pak, že jsme v nich odborně doma. To je něco, co v televizi bývalo. A já si pamatuju, v roce, to bylo 2008, byl kongres ODS, kde vyzývatelem tehdejšího předsedy Topolánka byl Pavel Bém. A ten kongres byl velmi bouřlivý, protože na základě toho kongresu potom Václav Klaus složil funkci čestného předsedy, protože ho tam Marek Topolánek v přímém přenosu docela ošklivě pozurážel
A Václava Klausu se to naprosto oprávněně dotklo. A tehdy se ODS vlastně z té konzervativní strany stala strana taková ta vágní středová, kam to Mirek Topolánek tlačil už od začátku. A taky dopadly s Nečasem v čele tak, jak dopadly. A dneska vlastně už nejsou ani ten střed, dneska už je to normální liberální evropanská levice, jak vyšitá. A v tom roce 2008 ještě z toho kongresu vysílala Česká televize vlastně non-stop záznam na 24. No, bylo to na 24. Pozvali tam do debaty, nespomínal bych na to, jak podrobně, kdybych u toho nebyl, protože to byl strašně zajímavý a důležitý moment. Jeden den moderovala paní Drtinová, jeden den moderoval pan Moravec. Oba dva, musím říct, velice profesionálně a velice objektivně a nestranně. Nesnažili se nás tehdy spát do žádných stanovisek. To nás, myslím, že tam byl Petr Just, politolog, byl tam Dan Kroupa, filozof, a byl jsem tam já, byl tam ještě někdo, nějaký sociolog nebo někdo na volební průzkum, já nevím, už nevím toho čtvrtého člověka. A byla to vlastně non-stop dvoudenní debata, která komentovala jednotlivý výstupy, jak šel ten sjezd. A ten sjezd byl vnímán jako velice zásadní, protože v té době už začaly odpadlický tahy v KDU ČSL, pralo se to tam mezi Kalouskem a Svobodou a vlastně se přeskupovala ta pravicová scéna a čekalo se na to, co z toho vyleze. Nakonec z toho vylezlo TOP 09, jak víme, no. Ale to v té době ještě nebylo. Tak jako ta změna na postup předsedy, jestli bude to Topolánek nebo BEM, byla velmi zásadní pro společnost, protože BEM by pokračoval pravděpodobně v politice Václava Klause. A na tohleto téma se udělal dvoudenní vlastně celodenní přenos z toho kongresu a komentovaný teda odborníkama na určité oblasti. A to bylo úžasné, protože tehdy jsem zažil, že ta Česká televize umí udělat vynikající nestranný, nezávislý publicistický pořad, který je důležitý pro občany, protože jaká byla v té době ODS, taková byla daňová politika, sociální politika a teda ekonomická, zahraniční. To bylo velmi zásadní, tohleto. Dneska si to vůbec neumím představit. Já taky. Dneska by tam od rána do večera se střídali na běžícím páse lidé jako P. A já nevím, kdo, prostě takový ty tleskači jednomu názoru a jako nikdo by se na to nedíval. My jsme se tam regulárně hádali v úvozovkách, přeli, prostě dávali jsme různý stanoviska, různý názory a dávalo to smysl, bylo to fakt zajímavý a mělo to docela slušnou sledovanost na to, že to byl přenos politického kongresu. Takhle se má dělat veřejná právní publicistika. To, co kam dospěli teď po těch 15 letech, je opravdu strašlivá ostuda. Je. Já si na tohle to pamatuju taky, pane Žantovský, protože jsem samozřejmě to sledoval, tu politickou scénu tady u nás. Ale teďka na další otázku. Už za dob působení pana Dvořáka, tak on už tehdy znesl takovou kacířskou myšlenku, že by se zaprvé měli zvedat paušální platby za Českou televizi, ale už on první řekl, že by to neměli platit jenom majitelé antén a přijímačů, ale i ti, kteří mají počítače, laptopy, protože se tam ta vysílání dá chytit na tom. Z tehdy to zvedlo vlnu odporu i mezi politiky. V současné době, a já teď nevím, to je moje otázka na vás, jestli to ještě připravil pan Dvořák, anebo jestli už to udělal pan Souček. Teďka se projednává uzákonění de facto poplatků, který bude platit úplně každý. Protože ten, kdo má chytrý telefon,
ten, kdo má počítač, tak si může pustit Českou televizi. A já to považuji za šílený nesmysl. Protože, když to tak vezmeme, protože k tomu má orgán, prostředky k tomu má, má k tomu prostředek, aby to mohl poslouchat. Jestli to je poslouchá nebo ne, je jeho vina. Co na tohle to říkáte? A nevím, jestli to prosadil ještě Dvořák, nebo jestli to už udělal Souček. Víte, Dvořák o tom mluvil dlouhodobě, minimálně dva roky, možná i déle. Když si vzpomenete v rámci covidu spustila Česká televize program ČT3, jakože pro pamětníky, kde se opakovaly různý pořady zábavný nebo dramatický, nebo já nevím jaký, z času před rokem 89 zpravidla. A bylo to prezentováno jako, že to je služba lidem, kteří jsou v lockdownu, uzavření doma, tak aby měli teda nějakou kulturní stravu náležitou svému věku, své paměti a já nevím tak. A na tom stavěli tehdy argumentaci, že tím, že vlastně takhle posilují tu veřejnou službu, tak že potřebují víc peněz. A teď, kde můžou ty peníze vzít? Buď to normálně čistě nominálním zvednutím poplatků, nebo tou technologickou plošností, to znamená, že máte telefon, máte tablet, máte noťas, máte cokoliv, máte portablový počítač, kde všude můžete se na to dívat. A když se na to nedíváte ani minutu, tak stejně jste povinen. Doteďka to bylo tak, ve stávajícím znění zákona, tedy ještě je, že když jste nechtěl platit ten poplatek, tak jste mohl dát místo přísežný prohlášení, poslat ho na poplatkový oddělení České televize a obdobně Českého rozhlasu. Ty pravidla jsou hodně podobný. A mohl jste tam napsat, jako nevlastním žádný televizní přístroj, v žádném ze svých jako bydlišť, na chatě, kdekoliv. A tudíž se nedívám na žádnou televizi a tudíž nebudu platit poplatek. A oni měli právo vás kontrolovat. Teoreticky vám mohli vyjít do soukromí a dívat se, jestli nemáte na záchodě televizi. Nevím, jestli to někdy někdo dělal, nebo ne, to bych fabuloval. Taky nevím. Ale znám spoustu lidí, kteří tohoto práva využili a ty od těch poplatků se osvobodili. Dneska to možné není podle toho návrhu, protože ten telefon má opravdu skoro každý. Já znám velmi málo lidí a jsou to většinou lidé značně pokročilého věku, který ten telefon nepoužívají, prostě protože už ho nejsou schopni ten moderní telefon s tou placatou dotykovou obrazovkou ovládat, protože mají třeba revma v prstech nebo něco cokoliv. Ale já prostě nepotřebuju to ke svému životu. Jo, takže těch je, ale to je opravdu nějaké promilé, pidi promilé. Většina lidí ten telefon má jako úplně běžnou součást svého každodenního života. To znamená, tím pádem zdaníte, to je daň z hlavy. S tím přišel Dvořák, že teda budeme teda už takhle jako do toho počítat všichni ty uživatele těchto prostředků. Jak s tím naloží teďko Jan Souček, nevím. Neměl jsem příležitost s ním se setkat zatím a určitě by mě to zajímalo, jeho názor na to. On má takovou složitou situaci. Víte, on má pod sebou a jako není na místě žádná nějaká velká lítost nebo něco. Prostě věděl, do čeho jde, je v té televizi z toho z velké části. Velký čas teda v manažerské pozici vysoké, tak je tam letá. Člověk ví, do čeho jde. Ví, že to je hydra. Stohlavá hydra, tisícihlavá hydra, nenažraných, napřežených rukou, který chtějí jenom výhody, peníze, slávu, být na obrazovce a tak dále, a tak dále. To prostě je každá televize. To je nezbytný bez určitého typu exhibicionismu a podobných vlastností to dělat nemůžete.
Jenže to sebou přináší samozřejmě další charakterové vady. No a on pochopitelně bude muset lavírovat, pokud nechce dopadnout jako Jiří Hodač v prosinci 2000, který skončil ve funkci generálního ředitele po asi 3 týdnech, protože se mu tam zbouřila na vsi ta kamarela všech těch Janů Krauzů a ti lidé jmenovali a také Daniel Drtinových a podobně. Takže Souček bude teď hodně, hodně, myslím, lavírovat, hledat kompromisní vyjádření, kompromisní řešení. Už jsem se zmínil o toho zmínce, že by rád, aby tím vysíláním byli obslouženi i diváci, kteří nemají ten oficiální mainstreamový názor. Já nevím, jestli se odváží něco takového realizovat. Já bych byl první, kdo by mu za to tleskal. Mně by se to moc líbilo, třeba kdyby byl vedle tvůrčího týmu, který dělá standardní zpravodajství o publicistiku, ještě jeden třeba tvůrčí tým. To je jedna z možností navrhuji k užití, který by zkoumal sociologickým a jiným způsobem názor lidí, třeba těch, co přišli minulou sobotu na tu Reichlovu demonstraci. Proč tam jsou? Co to je za lidi? To přece nejsou všechno ruský špioni, nebo čínský, nebo já nevím jaký. Co to je za lidi? Teď jsou to normální lidi, mají vysoké školy, střední školy, základní školy, jsou z malého města, z venkova, jsou z metropole. Proč tam jsou? Jako, proč nejsou spokojení? S čím nejsou spokojení? A klást tyto otázky je velmi cenné. Je mnohem, dokonce si myslím, že je důležitější ty otázky klást, než si vymýšlet na ně nějaké vyspekulované odpovědi. Jestli se tohoto Souček odváží, tak to v mých očích bude svým způsobem hrdina. Jenže on se takhle bude muset kompromisně rozhodovat o kdečem. Počínaje tím zatroleným Moravcem a konče celkovou podobou té televize. On teď přišel s tím, že teda se oživí ta ČT3, což já vnímám jako nápad, který nemusí být špatný, ale nemělo by na něm být postavený další vyšší požadavek na další příjmy od diváků, protože už takhle si myslím, že ten rozpočet kolem 7 miliard je obrovský a když si vezmu, že pan Janeček, jako bývalý ředitel před Dvořákem, tam vytvořil ve fondu televizních poplatků několika miliardovou rezervu, kterou se podařilo za 2 mandáty Dvořákova ředitelování v podstatě rozpustit. Ano. Nikdo neví, co se za to pořídilo, koupilo, natočilo, nebo co, jak ty miliardy, to nejste, ne, miliarda není málo peněz, to je barák plný bankovek, tak jako to není sranda utratit, jo. A jako když by takové projekty jako ta trojka, když by měli dramaturgy, no tam ta tehdejší trojka, to bylo jenom, že někdo vytáhl ze skladu z archivu estrádu s paní Bohdalovou a prdnul ji na 20. hodinu, protože předpokládal, že se na to někdo, nějaký penzista podívá a mohl o to, jak si na tom postavit tu propagandu o těch penězích. Tentokrát by to mělo mít dramaturgii a mělo by to mít smysl, kulturní smysl. Třeba připomínání a uchovávání kulturních nějakých jako věcí, fenoménů z minulosti. Teď my jsme byli obrovská velmoc na televizní inscenace, na televizním přenosi z divadla, na toto všechno. To už se vůbec nevysílá. Ne. Ono by to samozřejmě... Pardon. Ono by to samozřejmě nemělo vysokou sledovanost, ale byla by to obrovská kulturní služba veřejnosti a byl by to ten zákon 483, o kterém jsem mluvil. Takže to všechno spolu souvisí. Ale nemělo by to mít oporu v tom, že se bude víc a víc tahat z lidí peněz, protože jsme v blbý situaci ekonomický. Vy sice řeknete, že těch 20-40 korun není problém,
Téměř pro nikoho měsíčně. A je to pravda. A jde spíš o symboliku. Protože těch 40 korun se vám najednou představí v ty další 2 miliardy, který někde zmizí v černý díře, ano, ale přesně oni tak. Za ty 2 miliardy byste postavil dva velký špitály. Je to přesně tak, protože oni si tohleto lidi říkají a navíc, když se tady bavím s našimi posluchači o těch médiích, tak oni říkají, že ty soukromé televize, teďka nehodnotím jejich úroveň, protože máte naprostou pravdu, od té doby, co znovu odešel Železný, tak Nova šla rapidně dolů a ona to platí i o Primě, tak ty nejsou vůbec placení ze státních peněz a jedou jako ta Česká televize, jedou z těch reklam, ale ta Česká televize, kromě toho, že vybírá ty daně, tak ještě má tam reklamy. A to těm lidem říkají, když už si to teda každý platíme, proč tam ještě cpou ty reklamy? Tak s tou reklamou je to složitější. Ona je na některých kanálech. Tehdy o tom byla, když se to uzákonilo, veliká debata, jestli reklama do veřejnoprávního média patří nebo ne. Já osobně jsem názoru toho, že absolutně nepatří. Že to je něco, co je zrůdný, to je prostě nemoc systému takového média. Buď to je to veřejnoprávní a platíme si ho, anebo jsme nuceni koukat se na psí žádlo a prací prášky a gutalax a já nevím, jiný kraviny a to si fakt můžu pustit Primu. Jediný rozdíl v tom je ten, že v české televizi je to na některých programech, ne na všech. A druhý, že v tom, že nám to nevkládají přímo do pořadu zatím. Zatím, ano. To si zatím netroufli. Jo, ale pamatuju si, jaký byl halo strašný, když s tím začala Nová. Je zažil dneho, že začali vkládat reklamu do filmů. Ano, ano. A my jsme byli kulturní národ a byli jsme takový zvyklí na to, že prostě umělecký dílo se má sledovat, nebo číst, nebo poslouchat, nebo cokoliv, jako samo o sobě, jako pozorně, trpělivě a tak, s citem. A najednou se díváte na Sofijinu volbu, což je šíleně dramatický film o holokaustu. A teď vám prostě jako tu Meryl Streepovou, která tam hraje ženu, která se má rozhodnout ve velmi zásadní věci, tak vám to tam přebije psí žrádlo a gutalax v tu chvíli, jo. Tak to je teda opravdu k naštvání. A tehdy to naštvalo spoustu lidí, počínaje Ludvíkem Vaculíkem. Já si vzpomínám, já doufám, že když je to citát z umělce, že to nepodléhá nějakému zákonu, ještě není 10 hodin, ale tohle je citát z umělce Ludvík Vaculík, tehdy řekl, reklama je uměním hovna. To je věta absolutně svatá. Já ji absolutně ctím a zejména teda v kontextu s tou veřejnoprávností by tam vůbec být neměla. Nevím, jestli budou usilovat o její likvidaci nebo její rozšíření, ale každopádně takhle je to hybrid a nedivím se vůbec nikomu, když ten hybrid kritizuje za tu systémovou vlastně nejasnost. Já vám můžu se přiznat, že já jsem přestal koukat na televizi, ne na českou televizi, nekoukám, že se na to nemůžu koukat, ale nemám rád ani i filmy, které bych jinak viděl na těch jiných televizích, protože film, který normálně trvá, ta stopáž, tam je, dejme tomu, hodina 28 minut, tak těmi reklamami, které se do toho ty soukromé televize nacpou, tak se to protáhne na 2 a i víc než 2 hodiny. A mě ty filmy zkrátka potom už nebaví sledovat, když se na ně těším, takže si radši seženu je někde na dívku a pustím si je bez těch reklam. Ty reklamy, to je něco příšerného. A u té české televize bych se chtěl ještě zeptat na váš názor. Víte, já jsem mýval, možná jsem byl ujetej, ale když si česká televize dávala slovenský pondělky, a já jsem je měl hrozně rád, protože tam dávali velmi kvalitní věci.
byly tam jak přenosy z divadel, tak tam byly i inscenace divadelních her, natočený teda ne v divadle, ale v těch ateliérech. A mně se to hrozně líbilo. A teď, když jsi se bavil, u nás se teďka už vůbec slovenština v televizi neobjeví, ale jak jsem se dověděl od svých přátel na Slovensku a vy se tam učil, tak to víte taky, tam se naše filmy pouštějí. Pak se tady stane, že mě přijde vnuk a řekne tati nebo dědo, co mluví za cizí řeč, já jim nerozumím. A oni mluvili slovensky. Jak se na to díváte? No, tohle to byla velmi zajímavá otázka. O té se mluví. Já jsem rozkročený jako celoživotně mezi Českou a Slovenskou. Sice se Slovenskem jaksi rodově nemám nic společného, a měl jsem tam vždycky a mám dosud hromadu přátel. Vystudoval jsem tam, doktorát jsem se tam udělal, docenturu jsem se tam udělal. Jsem členem slovenských spisovatelských organizací a vycházejí mi tam knížky. A mám tam, jak říkám, spoustu přátel v tomhle prostředí. A vždycky jsem byl příznivcem té myšlenky, že ta československá kultura, byť vznikla z různých zdrojů, jak na té české, tak na té slovenské straně, takže k sobě patří, že se doplňuje a že je dobré jako mít dobrý přehled o tom, co se děje na Slovensku, ať už v hudbě, ve výtvarném umění, v literatuře, v čemkoliv. I v té televizi samozřejmě. Já jsem trošku nastydlý, tak trošku ruším. Tenhle můj vztah k tomu nebyl přetaven do té, jakoby do toho federálního sentimentu. Sice jsem zprvu také moc nechápal, proč se rozděluje ta republika. Když jsem se ovšem pak podíval na realitu, na to, jak hystericky vykřikuje ve federálu Pithart s Rycheckým, že doplácíme na Slováky a že prostě to nejde a že prostě nemusíme trhnout, protože nás Slováci vyžírají a takovéhle věci. Tam tyhle ty soudruzy památně povídali. Tehdy se tomu říkalo transfery, to jakýsi náhrady finančních prostředků na Slovensku, který bylo samo o sobě v rámci té federace ekonomicky slabší. Tak jako v podstatě jsem dospěl k závěru, že to rozdělení způsobili spíše naši obrodní komunisté typu Pitharta, než slovenští národovci typu Mečiara nebo Černogorského. Když jsem se o tom pak bavil jednou s Václavem Klausem do jedné z našich knih, tak mi to velmi, velmi přesně potvrdil, protože u toho všeho byl, jak agresivně se vystupovalo v těch federálních orgánech proti Slovensku. Takže jako ta vina za to rozdělení je, řekl bych, více na naší straně než na jejich. Ale to je jedna stránka věci. Teď zpátky k tomu televiznímu pondělku. Televizní pondělky byly rituál, protože já to vám trošku bokem, když dovolíte, jenom takovou přesmyčku. Manželka mi dneska vyprávěla, že včera v noci nemohla spát a pustila si nějakou, nevím, jakou televizi, to je celkem jedno. A že tam zastihla jakýsi, a teď bacha, ruskou telenovelu někde z roku 2005, nadabovanou českými herci, vynikajícími typu Resner a podobně. A že bylo strašně zajímavý, jak i na tak pitomým žánru, jako je telenovela, ty ruský herci dokázali přesvědčivě a špičkově projevit to herecké umění. Proč to říkám? Protože i u těch Slováků to je jiný herectví. Když se díváte na tyhle ty televizní pondělky, já si vzpomínám na jeden, který mám, dokonce jsem si ho sehnal na videu, to byla hra Osvalda Zahradníka, jmenovala se Sonatina Prepáva. Hrála v tom paní Božida Turzonovová, Ivan Rajniak a
A ještě jeden herec, možná si vzpomenu časem, to bylo takový komorní trio, komorní koncert pro tři herce o stárnoucí lidé, kteří jsou osamělí a hledají nějakou jistotu na tom zbylém světě. A to bylo někde, co já vím, 81, 2, takhle z téhle doby. Pro mě to byl tehdy nehynoucí zážitek, který jsem si v sobě nesl mnoho let, až vlastně do okamžiku, než jsem si to sehnal, mohl jsem se na to znova podívat, než naše televize, ty slavné, tyto věci neuvádějí. Asi, abychom se nenakazili nějakým uměním nebo dokonce slovenštinou, nedej Bůh. A je to ta naše přezíravost vůči tomu slovenskému jazyku a živlu a kultuře je příslovečná. To je takový to, co vadilo Slovákům. Já jsem se na to Slováku ptal mnohokrát, co vám vlastně vadilo na té federaci? Že jste začali mluvit o tom Černogorský, samostatná hvězdička, stolička v Evropské unii a ten Mečiar, že jo, a všechny tyto. A oni říkali, no, nám nevadila ta společná republika. Nám vadilo, jak se k nám chováte. Jako starší, chytřejší příbuzní vůči malým blbejm, který je třeba tahat za ručičku a vodit a radit jim a rozhodovat za ně. A to prostě žádný národ nemá rád, jo. Proto jsou dneska, co jsem tak viděl různé průzkumy, Slováci vlastně spokojení s tím oddělením nebo rozdělením, protože získali obrovský sebevědomí. A vy jste zmínil, že jsem tam pracoval, ano, já jsem tam jezdil nějakou dobu učit na vysokou školu, na univerzitu a tam tam jedu doposlat na nějaké přednášky a mám z nich tenhle pocit, že nabyli mnohem většího sebevědomí, rozhodují se o sobě, ale pozor, rozdíl je v tom, že když zajdete na Štúrovej ulici do budovy Filozofické fakulty Univerzity Komenského v centru přímo pod Kamenným náměstím, tak tam dole v přízemku je knihkupectví odborné literatury. A tam máte tak dobře 60% titulů českých. Prostě protože na to téma slovensky nic nevyšlo, třeba. Nebo jsou kvalitní, jsou dobrý. Oni to cení. Oni studují z českých skript a z českých učebnic. Mnozí, lecos. U nás o slovenskou knihu nezavadíte. A když náhodou nějaká vyjde, tak musí být v překladu. A když vyjde v překladu, tak ji skoro nikdo nekoupí, protože ten knihkupec to neveme na trh, takže ten člověk se k tomu ani nedostane, víte? A může to být i dobrý překlad. Já třeba mám velkého přítele a velmi ho obdivuju a ctím. To je doyen slovenské literatury Anton Hikiš, který mu je tuším 93 už, ale stále píše a vynikající historické romány. A on napsal mimo jiné takový svébytný paměti, nepaměti, vzpomínku na věci, které potkal ve svém životě. Jmenoval se to Rozkoše dávných čias, nebo dávných časů česky. A příklad byl velmi slušný, velmi solidní. A byla to takový vlastně generační výpověď. Jo? Obraz 20. století očima člověka, který to všechno prožil. A tady to jako bylo přeloženo velmi slušně, ale zaznamenalo to absolutně nulový odbyt, naprosto nulový. A něco takového si na Slovensku vůbec nemůžu představit. Oni mají k naší kultuře stále úctu, my k jejich vůbec ne. Je to tak. Pane Šantovský, dáme si teď přestávku. Mám tady pro vás připravený přes celou přestávku jenom vašeho Karla Kryla. Tak si ho poslechněte. Ne, že bych ho nehrál, já ho mám taky rád, samozřejmě, ale teď jsem nechal jenom Karla Kryla přes celou přestávku. Já mám u vás protekci. Prostě, ano, máte u mě protekci, ano. A zůstanete připojen, prosím, a ve 16:09 se budu těšit na další pokračování, ano? Ano. A vy, vážení přátelé, můžete na pana Žantovského psát dotazy a připomínky na telefon 731 720 756 už teď i o přestávce. Já se budu těšit opět na slyšenou ve 16:09. Máme po přestávce. Už jsem nestačil dohrát poslední
Krylovou písničku, takže ještě se ptám, jestli nás už poslouchá pan Petr Žantovský. Já vás poslouchám celou tu dobu. Takže ještě jednou dobrý večer, pane Žantovský. Napodobně. Než dáme prostor našim posluchačům, tak jsem měl ještě jednu otázku, nestihli jsme to, tak se zvedám teď. Pane Žantovský, co říkáte na to, že čím horší je vláda, tím víc zavírá lidem, kteří říkají své názory nespokojené ústa, když to řeknu slušně. To znamená, zvyšují a zavádějí tvrdou cenzuru. A tak to je vždycky tak v dějinách, to tak vždycky bylo, když ten režim měl nějaké problémy se svým přežitím, tak začal vyhledáváním vnitřních nepřátel, jejich ostrakizací, vězněním, někdy věšením. To není nic nového. Tím nechci říct, že se pan Fiala chystá věšet ideové nepřátelé, ale už se mu za pomoci pana Rakušana a dalších povedlo docela slušně je masově umlčet a zbavit možnosti například i v té české televizi vystupovat a ovlivňovat svými názory lidi, kteří mají nějaký kritický potenciál. Je otázka samozřejmě, jakou formu to nabere. Protože je pravděpodobné, že krize v téhle společnosti poroste. Tady není žádný potenciál na to, aby ta krize se vyřešila, aby, myslím tím společenskou politickou krizi, myslím tím ekonomickou, myslím tím zahraničně politickou krizi, a teď nemám na mysli jenom Ukrajinu, teď mám na mysli především Evropskou unii a vztah ke Spojeným státům. Tak to je otázka, to všechno jsou traumatická témata, která budou pravděpodobně této vládě další dva roky hodně dávat starostí a trablů, a protože ta vláda je složena z velké části z diletantů, kteří vůbec nerozumí ničemu, zejména ne svému portfeji. Když si vezmete, že ministerní vědy je provozovatelka penzionu, ministrem dopravy novinář, ministrem vnitra němčinář a takhle bych mohl pokračovat, tak to vidíte, že to fakt nejsou úplně ti největší odborníci, a je to konec konců první vláda od roku 1918, první česká vláda v dějinách samostatného státu, kde není ani jeden ekonom, ani jeden. Ano. Takže podle toho můžou vládnout, jak můžou dělat státní rozpočet a tak dále. Takže pochopitelně tím, jak porostou problémy, poroste i jejich nervozita, možná i hysterie, budou vymýšlet nové zákony, cenzorní úřady, jeden cenzor, pan Klíma, Michal Klíma, už tady byl v loňském roce, ten zklamal, ten nesplnil očekávání, která do něj byla vládou vkládána, tak to teď takové ty cenzorní pravomoci přesunuli na poradce pro národní bezpečnost Tomáše Pojara. Uvidíme, jak ten se toho zmocní, ale já se obávám jedné věci. Podle mých informací se nechystá cenzurní zákon, že vás budou proskribovat za to, že jste někde kritizoval třeba vládu nebo prezidenta nebo někoho jiného. Byť třeba i důvodně, to tím se nikdo nebude zabývat. Pardon. Tady se chystá zákon úplně jiný a podstatně nebezpečnější, a ten zákon by mohl nést takový tradiční název zákon na ochranu republiky. To byl zákon, který v roce 1923 přijala Československá republika po zavraždění ministra financí Alojze Rašína. Ten se takhle jmenoval. A skutečně šlo o to eliminovat různé anarchisty a různé nebezpečné lidi, kteří by mohli tehdy mladou republiku, teprve 5 let existující, narušovat v jejich demokratických základech. Karel Čepek o tom kdysi dokonce napsal docela takový článek, který bychom si mohli dneska i připomínat, že on byl velmi výrazně proti tomu, aby se jakkoliv omezoval
svobodné vyjadřování a názory. Nicméně ve chvíli, kdy jde o život a o podstatu základu demokracie, takže i on jako výsostný humanista, byť s nějakým sebezapřením, by s takovým zákonem souhlasil nebo s ním souhlasil. My jsme dneska ovšem v jiné situaci. My jsme v situaci, kdy to na nás někdo chystá zákon, který má každý kritický projev vůči vládě nebo vládní doktríně nebo politice být charakterizován nebo má v něm být detekován prvek, který ohrožuje zájmy státu a bezpečnost republiky. Hmm. Takže je to takový gumový obušek pěkný, že vy něco řeknete, on si to někdo vyloží nějak, někde nějaký úředník, který za to bude odpovědný a vy nebudete stíhán pro vyslovení názoru, ale budete stíhán proto, že tím názorem, který zastáváte a šíříte, vlastně ohrožujete zájmy státu republiky a jejich občanů. A to si myslím, že je strašně nebezpečný, toho se opravdu bojíme, protože ve chvíli, kdy tohleto nastane, tak skončily zbytky demokracie v téhle zemi. Je to tak, já už to zažil na vlastní kůži a to zatím na zákoně 405 za akademickou debatu. Ale děkuju za názor, je to pravda a máme tady první telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Já z vás zdravím, dobrý večer, zdravím vás i pane Čantovského, se omlouvám, že trošku asi odbočím od tématu, Antonín Bozich Skladnala, zdravím. Já se chci jenom zeptat pana Čantovského, že je odborníkem i na rozhlas nebo na rádio, jestli mu není třeba smutno po 90. letech, ne aby jsme to jako nostalgicky nějak vzdychali, ale mně připadá, že dřív, když vznikala i ta soukromá rádia a neuměla to třeba dělat to vysílání, tak to bylo... Byl ten éter daleko rozmanitější. Jo, a dneska tady je pár výjimek, dejme tomu i v Praze nebo takhle, kde jako je určitá rozmanitost, ale jinak mi připadá, že je všechno jednostranný. Třeba Český rozhlas nedokáže vůbec využít, dejme tomu, potenciál archivu, jo, takže pak dělá rádio pro seniory, kde opakuje 40-50 her do kolečka rokova, anebo i třeba během jednoho dne, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, takže ty lidi s pronožitím by měli asi veliký Alzheimer, kdyby si jako to nepamatovali. Jestli se mu, já nechci, potom tom nestýská, ale jestli jako si na tohleto nespomene, protože mě to zkrátka přijde špatný, a ne protože tam měl pan Kapal, ale třeba pro mě krásným městským rádiem, že já jsem z Kladna, tak byla třeba Rádio Jizera, kde třeba Boleslavy dávávali třeba přímý přenosy místního hokeje a těhle těch věcí. A jako to bylo třeba úplně perfektní, dejme tomu městský rádio do města nebo o městě nebo pro město a jako nikdo třeba týhletý úrovně nikdy nedosáhl, dejme tomu jako oni. Já to dám jenom jako příklad. Děkuji vám moc a nezapte se, že vám takhle ruším trošku téma. Jo, jinak k něm té cenzuře, no, když se Český rozhlas bojí dát přímý prostor i posluchačům v diskuzních pořadech, no, tak to o něčem svědčí. A když to dává frekvence 1 a dává pořady, kde se jen tak někdo zeptá a oni v půlce otázky ho přerušejí a řeknou mu, jo a vy myslíte, jo a vy jste chtěl říct, no tak to si budeme povídat. Děkuji vám moc, pánové, nebudu rušit, naslyšenou. Neschledanou. Tak prosím, pane Žantovský. Ne, tak já myslím, že pan posluchač vůbec nerušil. Já jsem mu za tu otázku strašně vděčný, protože mě šáh na nerv, jako kdybychom se znali, neznáme se, ale odhad jednu věc, která je pro mě velmi srdeční a taková vlastní. Já jsem kdysi dávno, dovolte krátký expoze z mého mládí, já jsem kdysi dávno začal studovat muziku, chtěl jsem se živit hudbou a měl jsem na to celkem nakročeno, pak mi kvůli těžkým astmatu zakázali hrát na ty nástroje, na kterých jsem se naučil, tak jsem se rozhodl, že když nemůžu hrát muziku, takže o ní budu aspoň psát. A tak jsem poslouchal v té době, to mi bylo nějak 13, takový pořad v Českém rozhlase, československém, který se jmenoval Toulky za písničkou, každý všední den ve 2 hodiny
vždycky asi 25 minut a tam jsem poslouchal poprvé Beatles a Dylana a podobně. A strašně se mi to líbilo a rozhodl jsem se, že budu ten člověk, co bude v rádiu pouštět tu muziku, tuhle dobrou muziku, jo. Ne ty častošky a ty kraviny, které tam hráli normálně, ale jako tohle. Tak jsem napsal do toho Českého rozhlasu jako dítko školou povinné a tam mi nějaký pan redaktor, myslím, že do dneška v tom rozhlase ještě žije, tak mi napsal takový moc hezký dopis, takový milý malý přítavej. To musíš vystudovat fakultu žurnalistiky a specializovat se na specializaci rozhlas a když budeš hodně chtít a budeš se snažit a budeš studovat tu muziku vedle toho, jako, aby se vyznal v tom, co se děje, tak tu šanci určitě dostaneš. A tak jsem to skutečně takhle udělal podle tohoto návodu. Vystudoval jsem tu fakultu žurnalistiky, tu rozhlasovou specializaci. A dlouhá léta jsem do rozhlasu nechodil, nepracoval jsem pro něj, měl jsem mezi tím vedl nějaké nakladatelství a psal do časopisu a užíval jsem si toho, že v roce 89 je svoboda slova a tehdy opravdu byla nějakou dobu, ne úplně dlouho, ale nějakou, jo, ty 90. to byly. A tak pak jsem se přichýlil k tomu rádiu. A pamatuju si, že někdy v roce 2003 nebo 2004 jsem začal dělat pro Český rozhlas tehdy 6, dnes plus, takový pořád s Petrem Duhanem, pozdějším generálním ředitelem, který se jmenoval Lidé od novin. Byl to takový magazín o tom, co se děje kolem médií a tak dále a tak dále. Pak jsem tam jako získal dalších, já nevím, asi 4 nebo 5 dalších formátů, který jsem dělal jako externista a strašně mě to bavilo. 16 let jsem to dělal pro ten Český rozhlas a bylo mi v tom strašně dobře. Až pak přišel soudruh Petr Šabata, co teď vede Rudý právo. Pardon, právo a už zase Rudý. Dneska by si to tam klidně mohli dát, jako pan Šabata vstoupil do komunistické strany, když mu bylo asi 20. Ještě na fakultě a byl to velice snaživý soudruh, který psal velmi snaživé články o tom, jak se buduje socialismus v Sovětském svazu a tak. A tenhle člověk mě z toho rádia po těch 16 letech vyhodil s tím, že jsem neschopný a špatný novinář a že jeho představy jsou jiné. Já jsem zjistil teďkon, že jak nastoupil do toho práva, tak ho tam teď úplně ze stejných důvodů vyhazuje ty nejlepší redaktory, který tam mají. Nebudu je jmenovat, abych jim nepřitěžoval, ale prostě zbavuje se lidí, kteří myslejí. Nechává kolem sebe jenom lidi, kteří tu pěkývou a píšou, co se jim říká. Takže takhle jako z Českého rozhlasu do dneška je mi to strašně líto, protože to prostředí mě velice blízký a milý. Mnohem víc než televize. Pak jsem byl chvíličku členem Rady pro rozhlasové televizní vysílání asi 3 roky a tam jsem se specializoval také právě na to rozhlasové vysílání, které mi bylo vždycky blížší než televizní. Možná tím, že jsem ten auditivní typ, jo, že jak mě ta muzika naučila víc poslouchat a vnímat dynamiku řeči, dynamiku hudby, dynamiku zvuku, než koukat se na obrázky zjednodušeně, tak mě to rádio bylo vždycky blízký a tam jsem se hodně zabýval těmi rádii a já přesně vím, o čem ten pán mluví, jo. Protože v těch 90. tady byla obrovská dramaturgická pestrost, i vlastnická samozřejmě, jo, ale byly tady rádia okresní, byly tady do dneška někde, některá ještě přežívají za dost nouzových podmínek, byly tady rádia regionální, byly tady, myslím, ty soukromí rádia. Byly tady rádia žánrový, do dneška některý jsou Viz, Country, Beat, Spin, Rádio 1 a podobně, ale to jsou spíš výjimky. Najednou někdy kolem toho roku 2010, 11, 12 nastal proces integrace toho rozhlasového trhu do rukou určitých korporátů, jak se dneska říká, a dneska vlastně ovládá většinu českého rozhlasového trhu soukromého.
já nevím, dejme tomu trojice firem nebo společností, které rozhodují o všem, především o dramaturgii. Proto je to všechno tak podobné, proto je to všechno tak nivelizované a jako neodlišíte to od sebe. Ostatně v té televizi to máte podobné. Když se podíváte na Novu a Primu, řekněme mimo zpravodajské pořady, tam stále ještě trošinku rozdíl je, ale jako do toho jakoby dramatického nebo do toho běžného programu, tak nepoznáte žádný rozdíl. To jsou stále stejné nesmysly, stále stejné americké nebo jiné škáry, seriály do nekonečna po 150. vysílané, protože oni si udělali takovou představu, že to je ten jejich zprůměrovaný divák nebo posluchač, který chce právě tohle a nic než tohle. A toto vnucují těm reklamním agenturám, který jim dodávají peníze za reklamní čas. No a žijou si tak jako ve velmi velkým poklidu. Já jsem to poznal na vlastní kůži v roce 2012. Já jsem asi 8 let provozoval rádio vlastní soukromí v Praze a Brně, který se jmenoval Rádio Etno. Já mám rád etnickou muziku z celého světa, od Altaje až po Jižní Ameriku. A pouštěli jsme to tam, nebyla tam žádná politika, žádný sport, žádný dopravní servis, nic takového, žádný počasí, jenom tahle ta muzika a kulturní informace. A docela se s tím dobře žilo v té době, protože všude bylo takové nadechnutí kolem toho roku 2008, bylo jistý nadšení pro kulturní novinky, byly festivaly, byly koncerty, byly výstavy všeho možného a dali se z toho sehnat nějaký drobný peníze na inzerci, na ty výstavy a na takové věci, aby jsme nemuseli inzerovat psí žrádlo a gutalax. Tak a žili jsme z té inzerce chudě, ale spokojeně a svobodně. A v roce tak 2010, 2011 na mě začal tlačit jeden nejmenovaný korporát z těch tří, co jsem jmenoval, který mě v podstatě jako rádio chtěl zničit, začali se registrovat známku stejného názvu, jen trošku jiný podoby. To se jim nepovedlo, ten soud nebo ten spor jsem vyhrál. No nicméně bylo to čím dál horší, horší, těžší a těžší. A v podstatě, kdybych to rádio tehdy v roce 2012 úplně uondaný a jako unavený z toho všeho neprodal, tak jsem ho stejně musel zavřít, protože by mě zničily tyhle ty velkopodniky. A bohužel k tomu, ale mám takový pocit, inklinuje vlastně veškerá ekonomika, že já bydlím na vsi, já tady kousek za Prahu ve vesnici jedný a tady bývala tradice, že tady místní pekář, místní řezník, místní tamhleto. A jako a lidi teda pravda strávili mnohem víc času ve frontách, ale zase si pokecali a koupili si zboží od řemeslníka, o kterém věděli, měl jeho obsáhnýho, že to je v pořádku. No a pak tady postavili Lidl a absolutně to celý zničili. Jo, jako všichni to stáhli do toho velkokrámu a jako většina těch malých prodejníček už není, anebo jsou v podstatě v zániku. A to je hodně podobný. Takže jako ta doba, kdy mohly vznikat tyhle ty malý rádia, protože ono vysílat rádio není nákladná věc, to není televize, to my jsme dokázali žít za 100 000 měsíčně, i s poplatkama autorskýma a našíření signálu a všechno možné, tím nebudu zdržovat, ale prostě není to zase tak nákladný, jo, ale ve chvíli, kdy máte za zády firmu, která prostě operuje s miliardama, tak nemáte sebe menší šanci přežít, jo. A ta doba je bohužel směřuje tady k tomu po všech stránkách, jo, i v té politice. Jo, jestliže se jim podaří teďkon prosadit ten zákon o korespondenční volbě, tak si myslím, že máme na hodně dlouho zaděláno na naprostou nesvobodu a
na monopol moci několika malých straniček nebo prostě takových těch subjektů, jako jsou dneska v té koalici, který si nedají prostě vzít tu moc jinak než na té ulici. A proto se té ulici budou chtít snažit zabránit co nejvíc. A tady se vracíme vlastně obloukem k tomu, o čem jsme už mluvili. Je to tak. Je to tak. Mám tady další SMS-ku, přečtu. Zdravím pane Kapale, zdravím pana Žantovského. Opět vám děkuji za plodný rozhovor. Dnes bych ještě, jestli mohu, ráda upozornil na akci, která se bude pořádat v Otrokovicích. Je to setkání lidu 23 a je to 13., 14. a 15. 10. za účastí odborníků napříč politickým spektrem s názvem Obrácené pódium. Koná se to v hotelu Baťov. Bližší informace budou brzy na internetu. Vaše posluchačka z Texasu, Anna Matěje. Takže díky za informaci až z Texasu. No to je úžasný, že z Texasu nás někdo informuje o akci, která bude v Baťalandu. To je úžasný. Je, že jo. Tak to děkuju moc. Bohužel díky zdravotním potížím se tam určitě nedostanu. Ale je to úžasný, že ten svět je spojený aspoň takhle informačně a dovíme se to teda z Texasu, tak pozdravujeme do Texasu. Jinak paní Anna Matěje nás poslouchá pravidelně a píše, dokonce i volala. Tak jdeme dál. Jinak, pane Žantovský, pro vaši informaci, víte, odkud jsme měli nejdelší spojení našeho posluchače? Z Antarktidy. Nemám tušení. Z Antarktidy. Byl to jeden pracovník, český vědec, tak, který tam pracoval na americké základně, nějaké té vědecké, poslouchal nás a napsal a ozval se nám. Takže to bylo nejdelší, jinak máme hodně z Ameriky, po Evropě, po Jižní Americe, hodně lidí nás poslouchají v cizině. Tak to je prima. Takže jdeme dál. Další dobrý den. Stejně odporný styl jako Moravec má i Drtinová. Předem očekávají určitou odpověď. Pokud je jiná, tak to zkouší pořád dokola, začnou být jízliví a nepříjemní. Když ani tak neuspějí, vytáhnou na hosta něco nepříjemného, co ani s tématem nemá nic společného. Snaží se hosta potrestat za to, že nespolupracuje tak, jak má. Tohle není debata, píše Pepa z Ostravy. Tak pane Žantovský, na paní Drtinovou, co říkáte? No, pan Pepa z Ostravy má z velké části pravdu, ale je to složitější. Jo? Většina věcí je složitějších, když se do nich podíváte zblízka nebo zevnitř. Daniela Drtinová není hloupá ženská. Vystudovala právo a dělala nějakou dobu parlamentní zpravodajku České televize. Je to zkušená novinářka bez zesporu, ale v určitém okamžiku, který myslím nastal někde kolem té televizní krize v roce 2000, propadla prostě stejnému dojmu jako mnoho jejich kolegů, že prostě jsou to spasitelé mesiáši a že bez nich se ten svět neobejde a že oni mají ty správné recepty na všechno a začala to trošinku prosazovat radikálně. Já jsem prvé jmenoval, a to bylo v souvislosti s rokem 2008, kdy moderovala tu debatu z toho kongresu ODS a moderovala ji velmi dobře, kvalitně, nestraně a objektivně. Byla to dobrá práce, dobře odvedena. Já jsem s paní Drtinovou párkrát přišel do styku i jak se mimo ty pracovní okolnosti něco jsme vyjednávali a vím, že to je v zásadě příjemná ženská, která ale má jednu nějakou vadu. A nebo tak ono už je to delší dobu, ale třeba se to změnilo, ale tehdy to bylo tak. Ona měla jednu vadu, ona byla dost nervózní. A jak na ní pustili tu kameru, tak dostala, podle mě, musela mít obrovský tlak krevní, nebo prostě nějakou fyzickou ataku, jako když máte trému, jo, ale projevuje se to tím, že se do toho strašně pokládáte a víc jako agresivnějíc a aktivnějíc. A to byla, myslím, docela
škoda, protože, jak říkám, ona není z principu hloupá ženská a tu profesi ovládá, když má na to větší duševní kvalitu, ale občas jí to hod nejde. Ale na druhou stranu samozřejmě, že ona naběhla několikrát v životě na velmi ošklivé vidle a udělala takovou tu medvědí službu režimu, třeba když nás Špidla v roce 2003 odvolal celou radu pro rozhlasové a televizní vysílání právě kvůli železnému sporu, železného sporu s Lodrem televizi Nova, tak Drtinová tehdy moderovala ten takový opravdu, jako opravdu hodně propagandistický televizní pořad, který byl jak ze 70. letech o plastikách, jo, jak byly takový ty dokumenty Atentát na kulturu a podobně, tak tam se o těch lidech psalo nebo mluvilo velmi hnusně a velmi tendenčně a paní Drtinová prostě vedla televizní debatu výlučně s našimi nepřáteli nebo s lidmi z politického prostředí, který usilovali o neexistenci těch lidí v té radě pro vysílání a vedla ji jednostranně, účelově. Nebyl to hezký výkon. Takže si myslím, že ona je, to je žena více tváří. Nedávno mě zaujala, to bylo v souvislosti s prezidentskou volbou, jaké vítězil pan Pavel, že krátce na to dala, tuším, že Čestmíru Starkatému na Reflexu rozhovor, ve kterém podrobila docela silné a velmi důvěryhodné kritice většinově české novináře, protože tam říkala a velmi mě tím překvapila a trošku jako mile potěšila, že skutečně se ti novináři chovali jako propagandisti před tou Pavlovou volbou, že prostě jeli proti Babišovi jednotý útok v tom druhém kole a že prostě bylo dopředu jasný, že naši novináři milují Pavla a budou prosazovat Pavla, i kdyby tady začaly padat hromy, blesky a nevím co. Jako vyčetla těm novinářům aktivismus naprosto nemístnej a udělala to velmi správně. Je otázka, jestli si přitom vzpomněla na to, že jsou okamžiky, kdy se chovala úplně stejně. To je jiná věc. No ale pravda je, že jako jsou i horší novináři. Pro mě osobně nejstrašidelnější případ je Jakub Železný, který ho znám taky velmi dobře dlouho. Osobně seděli jsme spolu několik let v dramaturgické radě jedné galerie v Praze a to je člověk, se kterým se komunikuje velice nepříjemně, on je velice arrogantní, velice apodiktický, tak jak působí se obrazovky, tak působí i mezi lidským styku. Asi je nositelem spousty různých mindráků po tatínkovi, protože to nedotáhl tak daleko, nebo protože mu závidí jeho vzdělání, nebo já nevím, to si vymýšlím, to bych rád, aby si tohleto pan Železný Jakub jak si vzal za záminku jako nějaký útok na naše vysílání dnešní, ale prostě měl jsem z něj takový smutný pocit, že je to kluk, který má na mne víc, ale je v něm strašná spousta jedu a až luči a ani nějakým nepříjemných pocitů, který mu brání v tom se skorigovat a začít víc myslet, než křičet. Mm-hmm. Jo? A to bohužel je český žurnalistice velice častý úkaz. Jdeme na další otázku. Dobrý večer ve spolek. Zdá se, že je pan Žantovský opět fit a v rámci možností ve formě a tím tomu přeji všechno dobré. Otázka. Pokud by se našel nějaký movitý sponzor a zafinancoval by konkurenční zdroj veřejnoprávním a komerčním médiím, bylo by to v současné době propagandy reálné? Děkuji a hezký večer všem, píše Jiří Langmajer. Já zdravím Jiří Langmajera, děkuji moc za to úvodní, za tu starostlivost o mé zdraví. Je to z části pravda, snažím se stát z vozíku po dvou úrazech a jedné operaci a začít znova chodit
Což ku podivu není tak snadné, když to člověk absolvuje poprvé, když mu je tak rok, tak to jde mnohem jednodušejc. A já si říkám, ale zase tehdy jsem padal z menší výšky, že jo. Tak jako zlehčuju to, není to jednoduchý, ale aspoň můžu mluvit, psát a podobné věci a to je podstatný. Děkuju za vaši péči. Co se týče toho sponzora, víte, dneska je ta doba taková zakuklená, že ta politika je s tím biznesem strašně propletená. A jakmile někdo má opravdu velký peníze, tak se snaží je realizovat a bohužel čím dál víc v tom veřejném prostoru nebo respektive veřejné zakázky a tak dále. Konec konců Andrej Babiš taky vyrostl na veřejných zakázkách a velká část jeho biznesu pocházela z privatizací, ze státních zakázek, z dotací. A já proti tomu jako neprotestuju, já nechci teď mluvit o Babišovi, ale prostě je to trend dobovej, který odstartovala i ta Evropská unie do značné míry. Ta dotační politika je smrtící někdy úplně absurdní a není to pro ty podnikatele, už to není ten volný trh, co to bylo na začátku 90. let. On taky tehdy nebyl úplně volný. Pamatuju si, jak se privatizovala Škodovka, jak to Pidhart prosadil, že se to dá v Wolfsburgu, Volkswagenu, vlastně za hubičku ano, a ještě jim prosadil 10letý daňový prázdniny. Takže opravdu tomu já neříkám o nejtrh, to bylo neskutečné, co se stalo. Ale dneska ten podnikatel, když chce být úspěšný, tak ten stát potřebuje, minimálně potřebuje legislativu. Potřebuje přizpůsobit sám sobě zákony svým zájmům. Vzpomeňte si, v roce 99 se stal senátorem jistý Václav Fischer. Tehdy vlastník velmi prosperitní a úspěšný cestovní kanceláře. A tenhle ten Václav Fischer se stal senátorem z jediného důvodu a s jediným cílem, aby prosadil zákon o povinném pojištění cestovních kanceláří. Protože dobře věděl, že když tím povinným pojištěním zatíží ekonomiku těch drobnějších agentur nebo cestovek, takže si vlastně zlikviduje konkurenci a zůstanou na trhu jenom ty velké firmy, ty mastodonti, který na to pojištění budou mít a nebo jim to dělat problém. Takže toto dokázal, to cíl, ten zákon byl přijat a pan Fischer zmizel z politiky. To bohužel je něco, co není úplně řídký a to sepětí politiky a biznesu je tady strašně blízko. Čili já si nemůžu představit dneska vážně bohatýho podnikatele, který by šel do nějakého sporu se státem, který rozhoduje o jeho zákonným umístění na trhu, o jeho daních, o jeho odvodech sociálních a o dalších věcech. Podívejte, i ten Petr Kellner, jako člověk, který měl opravdu hodně velký vliv a hodně moc peněz, tak vlastně do toho velkého boje taky nikdy nešel. On s tím státem vždycky nějak kohabitoval, dokázal se dohodnout s prezidenty, s Klausem, se Zemanem. Určitě to nedělal z lásky k jednomu nebo k druhému, ale protože věděl, že to jeho biznesu prospěje. Dneska už není mezi námi, jsou tam jiní lidé, ale ta firma je stále velká a vidíte snad, a působí i na tom mediálním poli samozřejmě, a vidíte snad někde, že by něco, co má mediálně společného s PPFkou, jako bylo v nějakém racionálním konkurenčním vztahu vůči tomu mainstreamu, tak jak ho vidíme, tak já se obávám, že to by musel být opravdu velmi bohatý šílenec, který by měl velký cíl. Jednu dobu jsem si myslel, že to bude Karel Janeček, ale jeho aktivity ochably v tomto směru. A já nevím, jak by dopad. Já o něm nic nevím, jenom to, co je z veřejných zdrojů a neznám ho osobně. Některé věci, které udělal třeba Institut H21,
je mi velmi sympatický, protože tam se velmi vážně přemýšlí o důležitých věcech lidstva, tedy politiky, společnosti lidský. A vedle toho udělá věci, kterým nerozumím. A myslel jsem si, že má prostě aspiraci na to postavit jakousi alternativu vůči tomu, co v čem žijem. A teď už mám nejméně rok pocit, že tohleto úsilí opustil. A tak nevím, nevidím nikoho, kdo by byl ochoten, co pak schopen, by byli mnozí, ale ochoten dělat nějakou opravdovou alternativu. Jak jste správně řekl, musel by to být šílenec. Tak trošku. Ano. Ale zase na druhou stranu jeden známý francouzský básník Paul Valéry napsal kdesi v jakémsi eseji větu, kterou občas se mi vybaví, jen v extrému je hodnota světa a jen v průměru je jeho trvání. Čímž je řečeno, že ten extrém, ten šílenec, musí zvrátit ten už unavený a okoralej běh věcí a potom ustanovit nové trvání na další tráť. No a to je prostě klasická historická poučka. Otázka je, jestli se my dožijeme, nebo jestli to bude za naší generace, nevím. Já jsem taky četl klasika právě s tím šílencem větu a bylo napsáno, že je to šílenec, ale krásný. Jo. To je zase, když už jsme u těch klasiků, Vladimír Holan, to ovšem je v jiné souvislosti, jenom jste mi to připomněl, jedný básně má větu, krása přišla už šílená. Ano, taky si toho matuju, ano. Krásná věta. Ano, krásná věta. Jdeme dál. Dobrý večer. Tu Sofínu volbu, první film na Nově s tou zvěrskou reklamou, jsem bohužel viděl a dokonce jsem na to reagoval vůči panu Železnému. Hrozné. Ale zeptat se si pana Žantovského na novou knihu ze Zwokhausu bude a můžeme se těšit. Děkuji, Marian K. ze Severní Moravy. Milý pane Mariane K. ze Severní Moravy, můžete se těšit. Vydá to nakladatelství Olympia a budeme to chtít prezentovat tedy 18. října v Michnově paláci v rámci předávání 8. ročníku Karmériových cen za nezávislou žurnalistiku. Knížka se bude jmenovat Zpátky ve Zwokhausu. Takže to byla krásná odpověď. Jdeme na další SMS-ku. Dobrý večer, vážení pánové. Děkuji za pěkné povídání a vzpomínku, jaké to bylo za našeho mládí. Jinak jsme před týdnem našli hrob pana Kryla za Břevnovským klášterem. Hořela tam svíčka. Zdraví, Michal 62. Michal 62, to bude možná ročník. Pokud je to ročník narození, tak je stejně starý jako já. Takže vás zdravím. Děkuji za tu vzpomínku. Když už o tom mluvíte, já jsem na Karlově pořbu byl, bylo tam strašná spousta lidí, bylo to v době, kdy ho nesměli rád rádia, kdy byl v opozici proti Václavu Havlovi, kdy byl super zakázaný, znovu už po tom 69. po návratu byl znovu zakázaný, v podstatě jenom velmi nelibě trpěný písničkář, který už nevystupoval v Lucerně, ale v klubech pro 20 lidí. Byl zahořklej. Mimochodem, pane kapale, potěšil jste mě, že jste mi tam zařadil do toho hudebního bloku Píseň vůně, která je z jeho desky Tekuté písky. To je deska, která vyšla těsně po návratu Karlově z Mnichova v roce 90 a je, myslím, už jistým obrazem toho, že už v té době mu začalo být jasný, kam se to tady vine. Začalo mu to být jasný mnohem dřív než mnoha nadšencům, jako jsem byl třeba já nebo další. A mnozí lidé proto byl taky tak nepohodlný, protože to viděl dopředu.
A ten pohřeb sám o sobě vedl opasek, byl velmi dojemný. Dojemný byly ty zástupy lidí, kteří se potom mačky rozcházeli na tramvaje a místních okolních hospod na Přemnově. To byl můj případ, že jsem tam s kamarády šel za Karlem vypít nějaký pivo. A bylo to všechno hrozně smutný. A to jsme ještě nevěděli, že všechno, co kdy napsal a řekl, takže se bohatě naplní a možná ještě víc. Takže to je zase moje vzpomínka. Ano, on napsal vůni jakoby předzvěst a nakonec to všechno potom popsal v Demokracii. Ano. Ty písnice. A tu jsem tam, já jsem zvažoval, ale protože a písnička... Tu jsem pouštěl minule, přesně kapele. Tak, proto jsem ji tam nedal tentokrát. Takže jdeme dál. Která je pro vás nejlepší česká herečka a herec? Posluchačka z Moravy. To je otázka, to je těžká otázka. To je strašně těžká otázka, protože já jsem, moje paní je režisérka, takže bych jí teď hrabal do její branže a možná i vyrábí nějaké nepřátelé, to bych dost nechtěl. Máme mezi herci a herečkami pár kamarádů, tak já spíš budu mluvit o nich. Za lidskou statečnost a zejména teď, co jsem já už sám na druhý měsíc na vozejku, tak si strašně vážím svého letitýho kamaráda Honzy Botnišova, který na rozdíl ode mě ten vozík má na furt. Já doufám, že se mi podaří z něj vstát, ale pochopil jsem teprve, čím ten člověk prošel za celá ta léta. A třeba, že si nemusíme rozumět ve všech názorech na všechno, na politiku, to není vůbec důležitý. Honza je zlatý kluk, který je výborný herec a výborný člověk, takže toho bych určitě jmenoval. Z těch hereček já bych mě napadal samý nežijící. To jako není fér, že jo. Tak já bych třeba uvedl, tak se kamarádíme s Danielou Choděrovou, to je prima holka, která v době, kdy začala ta migrační krize Ukrajinců, tak prostě nechala na chvilku hraní a šla jako dobrovolnice do nějakého toho dobročinného centra pomáhat s tím zvládnout vůbec tuhletu strašnou věc, která nás postihla. Já se vždycky vážím těch lidí, když ještě mají nějakou kvalitu nad to, že zahrajou roli, to je úžasný. Josífek Winkler byl úžasný herec, měl jsem ho rád, chodili jsme za ním na kafe, na kampu, ale nevím o žádný velký statečný věci, kterou by provedl, která by byla srovnatelná třeba s tím, co dělá teď ta Daniela. Takže to máte těžký, špatně se na to odpovídá. Já mám radši lidi podle jejich lidských kvalit, než podle něčeho jiného, takže doufám, že jsem vám odpověděl. Tak já, protože to nebylo adresné, tak já mám neskutečně, ne neskutečně, ale jako k mým nejoblíbenějším hercům patří také už nežijící pan Marwan, protože já když se koukám na filmy s Buriánem, tak kdy mu Marwan hrál jako nahrávače dělal, tak já se vždycky koukám na něj, protože on to udělal naprosto úžasně a nebejt Marwana, tak by nebyl Burián takový, jaký byl. Takže já mám rád Marwana z té staré doby, úplně, které já ho taky zažil ještě živého samozřejmě. A z hereček, pane Žantovský, tam je to u mě dost těžký, ale já bych řekl, že asi Janu Prajzovou. To jsme opravdu na kolotoči, kde bychom mohli jmenovat těch men stovky. Stovky, ano, desítky. Když jste teď mluvil o té generaci Marwanově, nebo mezi generaci, dejme tomu, po něm, tak já jsem měl vždycky rád Danu Metrickou. Mě byla vždycky už od mládí strašně sympatická tím. Ona natočila film s Karlem Hegerem někdy koncem 50. let, Ošklivá slečna se to jmenovalo. A
A ona tam byla skutečně jako taková ta zapruzená účetní, udělaná s vošklivým účesem a tak, a byla to ta protivná baba, tehdy mladá, a co je všechny naštvává. A ten příběh není podstatný, byl takový eticky důležitý, ale teď o tom nechci mluvit ani o tom filmu, ale ona byla vlastně jakoby celoživotně za tu ošklivou slečnu. Ale já mám pro tyhle ty typy nějakou slabost, že se třeba líbila vždycky Meryl Streepová, která taky není žádná typická kráska. Takže danometrickou a nejenom v Kočičí hře a v mnoha jiných rolích jsem měl vždycky rád, takže chcete-li, tak aspoň takto. Takže já bych řekl, že to byla krásná tečka za dnešním pořadem, pane Žantovský, protože se čas nachýlil. Já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas. Vždycky je to velmi příjemné si s vámi popovídat, dostávat do, co se týče té mediální sféry, se dozvíme spoustu informací vašich myšlenek. Takže ještě jednou děkuju, že jste přijal naše pozvání, nebo mé pozvání. A já se za nějaký čas zase dovolím ozvat, abychom si to zopakovali, ano? Určitě se ozvěte, držte mi palce, abych tou dobou držím, stál. Držím. A já s váma budu vysílat třeba ty 2 hodiny i ve stoje, když to vydržím. Protože tohleto stávající není úplně uspokojivý. Děkuju za pozvání, děkuju našim posluchačům, posluchačkám, ať jsou na tom širém světě kdekoliv, třeba i v těch Spojených státech, a těším se na příští slyšenou. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, a já se s vámi taky pro dnešek rozloučím a my se spolu uslyšíme až v neděli, kdy od 18. hodiny budu pokračovat ke večtení nádherné knihy Nicolase Monsarrata Kruté moře, a od 19. hodiny další pokračování těch námořních objevitelů a mořeplavců. Takže ode mne je to dneska všechno, já se s vámi taky loučím a přeji vám dobrou noc a hezký víkend.